Zdravím všechny, dneska bych vám rád představil tuhle zbraň Glock 17 od značky Nuprol. Ale nejdříve bych chtěl poděkovat obchodu actionshop.cz, kteří mi tuto zbraň půjčili, takže ještě jednou moc díky, kluci. Značka Nuprol vyrábí hned několik různých modelů a verzí zbraní ve dvou modelových řadách. První řada nese označení Raven a v této řadě nalezneme hned několik různých druhů plynovek, jako je například High Kappa, Sig Sauer P226, Colt 1911, Beretta M9 a samozřejmě Glock 17 a 18C. Dále je pak řada modelů Worsk, kde rovněž nalezneme mnoho různých druhů High Kapp, Glocků a tak podobně. U všech zmíněných zbraní nalezneme mnoho barevných variant různých verzí a u většiny lze vybrat i model s již instalovaným BDS kolimátorem, což je za příplatek zhruba 500 korun fakt naprostá pecka. Všechny tyhle zbraně se pohybují v rozmezí 2,5 tisíc až 5 tisíc, takže si myslím, že si každý vybere. Nyní se vrhneme na samotného Glocka a podíváme se, co se nachází v balení. Jak můžete vidět, krabice vypadá moc hezky. V balení nalezneme tuto krásnou 3D nášivku s logem Raven, dále samozřejmě manuály a bezpečnostní upozornění, náhradní rukojeti pro úpravu pažbičky a navíc také náhradní trysku s náhradními okroužky. Samozřejmě nesmí chybět zásobník a zbraň. Tato zbraň, jak jsem již řekl, je plynový Glock 17 od značky Nuprol. Přesné označení je potom Raven EU17 a toto je verze kamufláž za cenu 2920 Kč. Jen v rychlosti si povíme základní papírové informace. Ústivá rychlost je tu kolem 90 metrů za sekundu, takže naprostý ideál. Váží něco málo přes 600 gramů a má efektivní dostřel okolo 40 až 50 metrů. A je to samozřejmě plynovka s blowbackem na green gas. Kompatibilní zásobníky jsou samozřejmě z řady Worsk a dále i z modelů VE, ale u těch si dejte pozor, protože jsou v šachtě trošku víc natěsno, takže při vyndávání musíte zásobník vyndat ručně. Zásobníky Army bohužel nepasují správně, takže bych nedoporučoval to zkoušet. Já jsem to vyzkoušel a zničilo mi to hrdlo zásobníku. Nevím, jestli to bylo přímo touhle zbraní, nebo jestli už jsem měl hrdlo načnuté, ale prostě prasklo. Zbraň má samozřejmě kovový závěr a plastové tělo, stejně jako reálná předloha. Výrobce zde pak použil materiál High Impact Polystyren na výrobu tohoto těla. Na zbrani nenalezneme žádná reálná ražení. Máme zde zvýrazněná mířidla, která nepomáhají lepšímu míření. Škoda jen, že nejsou například fosforová nebo světlovodná. Zpracování zbraně je na vysoké úrovni a kromě úplných detailů nemám co vytknout. Jo, mimochodem, vše, co se mi na zbraně nelíbí, si řekneme posléze. A nyní se můžeme podívat na to nejdůležitější, a to jsou vnitřní díly zbraně. Já jsem pro vás tuhle zbraň celou rozebral, abych se podíval, jaké díly výrobce zvolil, a musím uznat, že jsem milé překvapen. První věcí, která se mi líbí, je hlaveň s průměrem 6,03 mm, což udělá zbraň určitě přesnější. Komora je potom standardního typu z kovu bez přítlačného ramínka. Hlava pístu je bohužel obyčejná plastová, ale má kolem sebe gumu, která aspoň trochu těsní. A přepouštěcí klapka je pak úplný základ. Mile mě překvapil díl kladívka, který se otáčí okolo své osy, čímž se zlepšuje samotný chod závěru, snižuje se spotřeba plynu a také zlepšuje funkci repliky při nižších teplotách. Jasně, není to ložisko, které by určitě bylo lepší, ale alespoň něco. Hodně se mi také líbí vratná pružina, která na mě nepřestává působit dojmem, jako by se jednalo o nějakou zesílenou verzi, protože má mnohem větší odpor než například pružina z mého Glocku 17 od Army, jak můžete vidět. Zásobník je pak samozřejmě naprosto standardní, tělo je z kovu, plastová je pouze spodní krytka, na které nalezneme i logo Raven. A musím uznat, že zásobník mě dost mile překvapil, protože toho vydržel na jedno naplnění opravdu hodně. Zpracování zbraně a samotné díly bychom měli, tak se můžeme vrhnout na střelbu a pak si ještě řekneme nějaké shrnutí. Nyní se podíváme na samotnou střelbu. Střílím zhruba na 15 metrů s kuličkama 0,25 a fouká docela silný protivítr, takže nevím, jak to úplně půjde, ale vyzkoušíme to.
tak a máme prázdno. Tak se můžeme podívat na výsledky střelby. Jak můžete vidět, terč jsem sice zasáhl, ale většinou do levé strany, což může být způsobené tím velkým větrem, který tady právě fouká, anebo jenom prostě tím, že neumím střílet. Ale důležité je, že pokaždé bych hráče trefil, kdyby tady stál, protože ten terč má asi 15 cm průměr. Takže si myslím, že střelba obstála na výbornou. Pár informací ke střelbě. Zbraň se samozřejmě drží perfektně, jako každý jiný Glock, takže to je všechno super. Co se týče samotné střelby, tak ze začátku mi kuličky letaly tak nějak všelijak, ale po nastavení hop-upu bylo všechno naprosto v pořádku a kuličky letaly na nějakých 30 až 40 metrů naprosto rovně a je vidět, že ta hlavní 6.03 tu plní svůj účel velmi dobře. Jen pro info, střílel jsem s 0.25 a myslím si, že to jsou naprosto ideální kuličky pro tuhle zbraň. Také se mi líbí, jak zbraň silně kope. Tak a na závěr úplné shrnutí všech kladů a záporů. Začneme tím špatným a to jsou dvě věci. Konkrétně se mi moc nelíbila kvalita některých částí zbraní, jako je například zde na zásobníku, kde jsou vidět menší ostré části, nebo také to, že závěr nelícuje úplně přesně s tělem zbraně. Jedná se však o úplné detaily, které nebrání v používání. Druhá a poslední věc, která se mi moc nelíbí, je to, že rozborka nejde tak snadno, jako například na mém Glocku 17 od Army, jak můžete vidět na tomto videu. Jak jste mohli vidět, u Reimera jde rozborka hodně stěžka a musí se více zatlačit na zadní stranu závěru. Možná se to časem ochodí, možná ne, to bohužel nevím, ale opět, to není nic, kvůli čemu by zbraň nemohla normálně fungovat a nemohli byste ji normálně používat. Věci, které se mi naopak líbí, naštěstí hodně převyšují zápory, které jsem zmínil. Nejvíce se mi líbí výběr některých dílů, které nejsou úplný standard u zbraní v této kategorii, například jako přesná hlaveň 6,03 mm, dále díl kladívka, který se točí okolo své osy, anebo také vratná pružina, která má opravdu dobrou sílu. Velmi mile mě také překvapil samotný zásobník, který mi na jedno naplnění vystačil na cca 75 kuliček, v chladném počasí bylo asi 15 stupňů, což je naprosto dostačující. Kladně také hodnotím obsah balení, kdy dostaneme něco navíc a vše navíc zabalené velmi hezky. Samozřejmě je skvělé to, že náhradní díly lze sehnat přímo od výrobce, tudíž úpravy, upgradey a různé modifikace nebudou žádný problém. Pokud tedy scháníte nějakou kvalitní spolehlivou pistoli, tak se určitě nebojte zastavit na Action Shopu a nějakou si vybrat. Je tam tolik modelů různých barev a variant, že si zaručeně vybere každý. Já můžu uznat, že ze začátku jsem byl trošku skeptický z toho, jaká zbraň bude, protože jsem se trošku bál, že nebude tak dobrá, jak jsem očekával. Ale nakonec mě přesvědčila o tom, že střílí fakt hezky a musím uznat, že nakonec mi bude docela líto, že ji budu muset vrátit, protože se mi náramně hodí k mé výstroji, jak můžete vidět. Takže ještě jednou moc děkuju klukům z Action Shopu, že mi ji půjčili, vážím si vaší podpory. A to už bude pro dnešní video úplně všechno. Budu se na vás těšit u dalšího videa, mějte se hezky a čau.